Jitko, krávo. Tohle bude asi majitelka. Jo, umývá si to. Prej, že trošku špinavý, ale že to půjde. Že jo? No, to se dá do pucu, neboj. Vepředu se to trošku vyklepe a to půjde, neboj. Budete s holkama na jaře jezdit. No jo. No jo. Ty jsi šikula. No. Pořádně to si to umej, no, pořádně. Co, když to zkontroloval k motoru? Že nic moc, jo? No jasný, no, brzdovka se bude muset dolejt. Chladič trošku v prdeli, bych řekl, ale jako vypadá, že bude ještě použít. No, taky bych to umyl, hele. Jo, taky, jo. No, jasný, no, to tam zrcátko nějak. No, hlava vypadá, že je fér, že je v pohodě, no. Ale taky umejt, no, to se udělá potom vysokotlakem, jo. Jo, ale ten půjde, hele. Ten půjde. Jo. Holky, to bude... Počkej, co jí to ničíš? Zase jí to nenič. No, nekoukej na mě tak. No, koukej, co jsi s tím udělala. Jsi kráva, fakt. No jasný, víc hlav, víc ví, hele, určitě. Hele, ale neser mi teda. Co jí to ničíš? Fakt. Cizího krev neteče, co? Jsi to mila před chvilkou a ty to takhle ničíš. No. Hele, nech jí to bejt. Jo, drbat se o to, no jo. Jo, ale to už říkala kolegyně, že se bude muset ten chladič trošku omejt a... Jo, je tam špatně nasazený, říkáš, jo? No jasný, to je jasný, no, to se bude muset trochu... No pozor! Co to děláš? Zvonec tě sere, co? No, si to pěkně poškrábala tím zvoncem teda, jako, nezlob se na mě. No. No nečum moc, hele. Jsi takový ničí, takový kazí svět, úplně hrozný. No, teď se mazli s tím autem. To je pozdě, ale. Už si to tam poškrábala, tady si to obouchala rohem. No, to už nespravíš, já jim to řeknu. Jim to pošlu na Facebooku, na jejich stránku. Tady holek. No jo. Sání v prdeli, viď, taky, no. A to půjde, hele, to půjde. Věř tomu, že to půjde, hele. To je jasná páka. Takže ty ses rozhodla, že jí to budeš okusovat. Prostě když už ne rohem, tak zubama. Hele, ty jsi fakt hrozná. Ty jsi určitě Jitka. Kráva, no. No nic, opravářky, mějte se hezky. Hezkou sobotu hele, nech toho. Jsem děťka něco říkal. Tak jo, děvčata. Ale zase to nepřeháněj s tou hygienou. To se bude muset nejdřív opravit a pak teprve mejt. Jo? Tak jo, děvčata.
Nebo? Ještě tam máš něco? Jo. Vypadá v pohodě klíňák, no. Vlastně pumpa bez pro... Hele, co ty to děláš? To není normální. Dej krávě bavoráka na louku, jo. A co s ním udělá? Poškrábe ho. No, takovej štrejchanec tam udělala tím rohem. Tamhle, no a další. Ty jsi teda. Jsi ničitelka. No jasný. Co tam je dole, viď? Koukám, tamhle kolegyně čekají u mýho auta, myslím, že pojedou asi se mnou, nebo já nevím. Co tlumič prdeli, viď? Já to věděl. A nebo koupíme nový jela, ale to se budou muset udělat oboje. Celá přední náprava, jo? Dobrý. Tak jo, děvčata. Rád jsem vás viděl. Užívejte auto. A přijde mi napište, jo? Až budete mít auto v cejku. Se klidně stavte na kafe, přijďte. A nevím, vy 3 třeba, plus tamhle 2, koukám, čekaj. A vím to malou sebou, dáte ji do kufru, jo? Tak jo, hele. Čau. Co vy dvě tady, princezny? Holky, já nevím, já vás ještě tolik neznám a hlavně jste v práci, já vás nemůžu odvízt, ty vole. Až budete mít feráben, tak pojedeme, jo? A co tady zamrňou se? Nazdar. Čau, holky. Jste prckové. Ty jsi malá. Oproti tady. No, kluk z města, na vsi.